Takže ahoj všichni, já vás vítám u nového videa pro Easy Smoke a v dnešním videu vám chci představit dvě krásné dýmky od značky El Bomber. První je Igla Calligraphy, kterou vlastně pomáhal navrhovat Andrej Kalašnikov, který ho už můžeme znát ve spojení ať už to s Conceptic Designem, Solomonem a nebo třeba Japonou. Dýmka je relativně malá, ale mně se to jako fakt líbí. Vypadá to moc hezky. Trochu mi to připomíná Mexaniku nebo VZ-hukách, ale jenom ten vnitřek, vlastně zvenku. Je to jak kdyby takovej street art, něco takového, trochu moderní technologie, futuristika. Je to moc zajímavý koncept z mýho pohledu. Já vám ji tady takhle ukážu, jak to vlastně vypadá. Na tácku vlastně máme tu kaligrafii, která teda, opravdu nevím, co tam je napsanýho, ale určitě si to můžete zkusit rozluštit sami. Disponuje zajímavým zpětným ventilem, který vlastně můžete vidět tady, ten si ukážeme potom, až si nabijeme korunky oblako. Myslím si, že je to dost unikátní model, jiný značky podle mě vám nenabídnou za tuhle cenu to, co vlastně tady Igla. A zároveň dost podobnou jakoby dýmku, až teda kromě toho zpětného ventilu, je vlastně třeba tady ta limitka Nürburgring, je to vlastně El Bomber Racing, která je tuším, maximálně 500 kusů vyrobených bylo, pokud se nepletu, tak tohle je jediný kus, o kterém víme v České republice momentálně. Má zajímavý zpětný ventil, který je udělaný takhle, v podstatě jak kdyby vývody z výfuku. A tady má takovouhle krásnou El Bomber věcičku, která zároveň slouží jako držák na ústek. Zároveň má taky takovou grafiku na tácku, přesně podle Nürburgringu. Stejně tak jako tady na těle. Tady na srdci zezadu vidíte vlastně číslo kusu, který máte. Máme momentálně 76. Obě dvě dýmky disponují nesundavatelným difuzorem a obě dvě dýmky mají stejný náustek, který si ukážeme později ve videu. Další součástí videa budou vlastně tyhle dvě korunky od oblaka. Jedná se o Oblakostone Funnel a Oblakostone Killer, ačkoliv to má teda na krabici napsáno Classic. Korunky jsou docela zajímavý, v podstatě se tady snažil udělat jak kdyby drážky na airflow. Uvidíme, jak to bude fungovat, až to nabijeme. Ještě úplně nevím, co do toho zkusíme nabít, ale já to vám ukážu za chvíli. OK, dýmky už máme nabitý, připravený, nahřátý korunky a začneme tady s Iglou. Ukážeme ten hezký zpětný ventil. To, co jsme ještě předtím nevěděli, tak jsou vlastně náustky El Bomber, který vlastně mají obě dvě dýmky stejný. Stejně tak jako tady konektor na magnet, který potom uvidíte v detailnějším záběru. Ten má stejná, obě dvě dýmky mají stejný. A koukneme se na zpětný ventil. Nabili jsme si do toho evilu, nebo rádově evilu, ještě nevíme, ten tenžír saflav, uvidíme, jak to pojede. Zem je zatím dobrý, funkčně, ale sílu bych v tom úplně nehledal, řekl bych, že to je spíš takový klasický květináč, ale jako klasika zem je super. Tak a teďko si ještě ukážeme ten Nürburgring. V podstatě funguje dost podobně, má úplně stejný difuzor. Jediná vlastně věc, která je tam udělaná jinak, tak je ten zpětný ventil, což jsou vlastně tyhle ty vývody z toho výfuku. Mně osobně se teda víc líbí samozřejmě tohle, jako už mám rád auta, ale myslím si, že oba dva ty zpětný ventily se najdou své fanoušky. Oba dva jsou zajímavý, tenhle ten je takový trošku víc funky, ale za mě tohle je takový jednoznačný výherce tady z těch dvou. A co ten funnel? Za mě jako moc fajn. To, že to je vlastně kamenná korunka, kterým obecně jako moc nevěřím, tak za mě je tohleto pěkně fungující funnel. Nemám k tomu asi žádný jako výtky, obzvlášť ta cena těch dvou korunek je úplně super. Obzvlášť, když to jako porovnám na momentálním trhu, tak za mě jako moc fajn volba, ať už pro začátečníka nebo i pro někoho, kdo hledá trošku něco jiného v případě té klasiky, která funguje za mě moc fajn, jenom to nedává až takovou sílu, jakou bych chtěl já, pokud bych hledal evil, ale jako klasika za mě moc fajn.
funnel taky super. Funguje to i se Zeppelinem, tady s CVPčkem. Myslím si, že poměrce na výkon úplně bomba. Co se týče D-Mac, tak samozřejmě tady networking, kde jsme ještě nezmínili cenu, ten se pohybuje okolo nějakých 6200 korun, nebo okolo 6000. Bohužel v Česku už ho asi úplně tolik nesvěženete, ale myslím si, že teoreticky by se možná mohl někde objevit. Sam je, pokud jste fanoušek aut, fanoušek prostě závodění, tak jako bomba volba. A tohleto za tu cenu taky úplně super. To bude ode mě asi jako dneska všechno. A děkuju za koukání a uvidíme se u dalšího videa. Čau.